Jedeme s dcerou a přáteli na kolo. A proto chystám svačinku. Samozřejmě především pro děti. Co my dospělí, my to vydržíme. Ale když jedou děti, tak je fajn mít sebou něco dobrého. Můj tip jsou domácí sušenky z ořišky. Tak pojďme na to. Smícháme špaldovou mouku, jedlou sodu, skořici, ovesné vločky, ořišky, čokoládu, dále rozpuštěné máslo, třtinový cukr a vodu. A umícháme těsto na sušenky. Zapneme troubu na 150 stupňů, z těsta vytvarujeme sušenky a dáme péct na 20 minut. Tak a máme je hotové. Voní báječně. Navíc máme takovou hru, že si každých 5 kilometrů můžeme dát za odměnu sušenku. Zkuste to také a uvidíte, jak vám to šlape.